Dobrý den. Ještě jednou děkuju za hezký vánoční dárečky. Já se přiznám, já dárky úplně miluji jakýkoliv, takže pro mě to bylo velké překvapení a zároveň mi to udělalo opravdu radost. A ohledně mojí spolupráce s ošetřovatelským domovem Praha 3, já se přiznám, že jsem si tam oblíbila jednu konkrétní paní, Luďu, takže já tam chodím primárně za ní, snažím se co každý 2 týdny, když to neklapne, tak ji aspoň zavolám. To se teda snažím pravidelně zvolat, ale bohužel ne vždycky mi to Luďa vezme. A ráda se zúčastňuji ještě nějakých takových jako akcí okolo, že třeba jsme byli na těch trzích s Luďou, tak to si myslím, že to jsou takové chvíle, které fakt jako stojí za to. Doufám i pro Luďu. A snažím se na Luďu myslet, když jsem někde pryč, tak jí posílám pohledy a prostě mi přirostla k srdíčku, no. Tak jo, tak ještě jednou děkuju za možnost tady být s váma a za hezký vánoční překvapení.